Pane zvukaři, puste. Dívám se, dívám a ty jíš za tebou vyjedená spíš, stoupá a klesá tvoje hruď. Říkám si do rána tam buď, jen tam buď. Zdali až jednou stane se, až někdo salám přinese, zdali ho pro mě uschováš, jestli to pro mě uděláš. Když budu sedět nehnutě a zase znovu zklamu tě svým dojmem, že už nechci jíst, ale tím nemůžu tě splíst. Zeptáš se, kam si pusty dal, v lednici světlo svítí dál, ti za ním tam i párky máš. Tak se ptám, jestli to uděláš. Tak se ptám, jestli to uděláš. Pro mě uděláš. Co když se těžce přežeru a zase kila naberu, králíka bouchneš do vazu, stáhneš mě k sobě do špajzu. A přísaháš na vlastní smrt, ty jsi žádnej prustoprt, nemáš chuť, ještě nevoláš, jestli to pro mě uděláš. Co když mě zapřou přátelé a řeknou, že jsem přítele podroben strašné dietě, zkážeš mi nebo na cestě. Sádlem ti vůči odlivu, když praskneš, tak si sílu upeču ovaj, to si dáš. Jen se mám, jestli ho udělám. Jen se tam. Děkujeme. Přijdou pravdický muzikanti, ale budou oblečení. Skupina Kristof.